A co vás čeká v dalších částech Kopřivnického magazínu? V kulturním bloku zamíříme do kostela svatého Bartoloměje na benefiční koncert, jehož výtěžek bude použit na opravu skautské základny v Trnávce. Také tu máme informaci o změně termínu divadelního představení s Nadějou Konvalinkovou, Turecká kavárna a tipy pro váš volný čas. Sportovní blok vás zavede na zahájení třetího ročníku OB ligy ve Vlčovicích, pak na krajské kolo Severomoravské oblasti v boxu a následuje podrobný aktuální sportovní servis. O závěr se postará Radana Korená, vedoucí filmového klubu, aby představila listopadovou nadílku na filmovém plátně. Zároveň pro vás vyhlásíme novou soutěž o 4x2 vstupenky na filmovou přehlídku Made in Poland právě ve filmovém klubu v listopadu. Vše zmíněné uvidíte za chvilku po reklamním bloku.